Nyní je průlet nad plochou v reálu, což připomíná vyhledávání. Budou další závody. V momentě, kdy se najde místo dopadu, pilot otáčí a připravuje záchranáře na slanění. Jako pilot tuto ukázku slétá kapitán Petr Šafařík. Je velitelem broje 243. vrtulníkové letky z letecké základny Praha Gtelin. Na vrtulníkách navítal dohromady zhruba 17 hodin, z toho na Sokolu, který právě teď pilotuje něco kolem 15 set. Nyní vidíte, jak slaňuje záchranář na místo dopadu k tomu vyslanému pilotovi, který se zachránil na padáku, a poté, co slaní i druhý záchranář, mu poskytnou neodkladnou pomoc, pro kterou jsou vyškolení. Druhý záchranářů dneska Pavel Bašta a Lukáš Studený, taktéž příslušníci 24. základny dopravního letectva v Praze Viktorii. V mezičase, kdy záchranáři pracují jakoby na postiženém pilotovi, cestovaném nebo zachráněném, je tady ukázka letových schopností a dovedností vrtulníku F-16 Krávka. A nyní záchranáři signalizují, jsou připraveni k vyzvednutí. Ta osoba, které poskytly první pomoc, už v této chvíli by na sebe měla postroj. A první, co tady uvidíme, bude záchrana na podvěsovém laně. Zaplatou karabínku a do vzduchu. To napustí lana. A už se nám znáší, signalizace je všechno v pořádku, můžeme pokračovat. Maximální rychlost pro přesun vrtulníků s osobami na podvěsovém laně je zhruba 60 km v hodině, 40 knopů. Při překročení už ten úhel, který svírá lanovskolnici, je poměrně velký a záchranáři nemají jednoduchý život na laně. Podobný školení vzduch, stejně jako když jedete na motorce nebo je rychle na kole s kopcem. Kdo dal na kole 60, může si představit, co tam zažívají. A nyní bude následovat složení osob na laně do prostoru, kde by jim bylo normálně poskytnout další lékařská pomoc. Imitováno je to stejným místem, kde byli vyzvednutí. Stejné záchranářů, 5 metrů na zemí, 3, 2, 1, zem. Odepnutí z karabiny a nastává práce pro palubního technika, který musí zatáhnout podvěsové lano zpátky, tak, aby byl připraven pro další ukázku, a to vyzdvižení jeřábem. Mezitím opět něco z letových dovedností Sokola a letových schopností leteckého umění kapitána Šafaříka. Jako palubní technik dneska na palubě vrtulníku F-16 pracuje praporčík Michal Rous a na pozici pravého pilota nadporučík Vlastík Baudyš. Částečně odvinuté lano jeřábu do ruky na karabínku a můžeme zvedat. Předvádí celá posádka
ukázka, která se nám představuje v dnešní ukázce jeden ze složitějších manévrů, co se týká vzájemné koordinace a spolupráce, takzvané jojo, kdy záchranáři jsou vyzvednutí do zhruba 8metrové výše, jak odhadu, a samotný technik, který plánuje zábu, kapitán stoupá. Je důležité sladit činnost hlavně palubního technika a kapitána, který má velkou páky řízení, tak aby udrželi správnou výšku, protože prostě celý manévr by ztratil své kouzlo a celý efekt. Toto se nedělá. Normální vyzvednutí probíhá tak, že po zatlaknutí na karabínku záchrana se zachraňovaným člověkem běží až do dveří a takto nastupují